Dobrý den, já vás tady všechny vítám na dnešním semináři a jako první vystoupí pan docent Pokorný. Jsem moc zvědavý, co se dozvíme o malým a velkým vodním okruhu. Je to taková, jako není to často slyšet, vidět, tak bude dobrý si to poslechnout a zamyslet se, co je na tom. Ještě, aby mi to šlo. Tak tady se něco stalo, ono to teď nejde obsluhovat. Jo, takhle musíme někde to... Takhle, jo. Jo, a tady, jo, a šipkama by to mělo... Už to jde, jo, super. Já to jde. Tak jo, jestli budete chtít mikrofon nebo bez? Asi ho možná vemu. Dobrý den. Takže v první řadě děkuji za pozvání. To moje povídání souvisí s jiným projektem Klima bez vody a vegetace to nepůjde, který jsme získali od Ministerstva průmyslu dokonce Národní program obnovy. A byl jsem požádán o přednášku na toto téma, co jsem zač. Já jsem kdysi vystudoval Přírodovědeckou fakultu v Praze biologii, chemii, pak jsem, jsou tady studenti agro, teda z Bendlovky. Já jsem začal dokonce učit dávno na zemědělské fakultě v Suchdole v Praze a pak jsem si uvědomil, člověče, co tady chceš učit, když nic neumíš z praxe, tak jsem dlouhou dobu dělal v botanickém ústavu v Třeboni kolem Mokřadu, pak jsme v 90. letech založili společnost nazvanou Enky, protože tenkrát fungovala paní doktorka Dikijová, představte si ročník 1914, ale ona byla dcera takový velký zemědělský rodiny z Český Bělý, ten její táta Seifert, myslím, se podílel na založení výzkumáku na brambory v první republice a Sempry. A ona říkala, jestli budeme takhle pokračovat dál, tak vyschneme jako Mezopotámie v 70. letech. A tak jsme v těch 90. letech nazvali tu společnost Enky. Byli tam hoši mýho věku, který dělali ve výzkumáku ve Vodňanech, tenkrát teda to znamenalo dělat hydrobiologii pro 40 000 hektarů rybníků. My jsme se zabývali jak sluneční energií, těma technologiema, tak tím, co vlastně rostliny se sluníčkem dělají. A o tom to bude, já se budu snažit být naprosto stručný, přímý, tak jako vy, když si sednete k vínu nebo si sednou lidi k pivu, abychom věci rozuměli. Jo, já jsem dělal mačka v mějí šipky. Já budu takhle. A já se zeptám rovnou, co by bylo, kdyby slunce nebylo? Jaká by tady byla teplota? Ta teplota, astronomové si tak říkají, jestli by tady bylo plus 10 Kelvina nebo plus 15 Kelvina, čili jestli by tady bylo minus 260 stupňů, čili byla by tuhá atmosféra, takže my vlastně veškerý pohyb, který máme a energii, tak ta pochází od sluníčka. Když jdete do školy a zeptáte se, to bylo 600 žáků, kolik sluneční energie jde do rostlin, to znamená, kolik jí sklidíme, to je ten první obrázek, jaké množství slunečně, vy to víte, kolik to je, ale ty lidi vám říkají 20%, 30%. A to jsou středoškoláci, ale podobně jsou to lidi, kteří budou učit biologii třeba na základních nebo středních školách. A když se jich zeptáte, co dělá rostlina s vodou, tak vlastně správný odpověď je po 10%. My jsme úplně rozpojili tu vlastní produkci, to znamená tu fotosyntézu, která opravdu převádí necelý procento sluneční energie do biomasy a vy to víte, protože když sklidíte 10 tun, a to je hodně z hektaru, tak vlastně sklidíte tím 0,5% té sluneční energie, kterou odvezeme. Čili já tím úvodem si říct, že je malý ponětí o tom, co my lidi děláme ze sluneční energie a během tý půl hodiny, kterou tady budu, tak si ukážem, že tomu jde docela dobře rozumět a že bychom to potřebovali dostat na úroveň toho základního vzdělání, 9. třídy.
Takže znalosti žáků, studentů, učitelství, přírodopisu plus těch 640 žáků, rostliny zvlhčují vzduch. 10% řekne, že jo. Rostliny chladí vzduch. 10% řekne, že jo. Jinak jsou to prostě něco, co tady stojí a vůbec nic nedělá. Myslím tím ty rostliny chudáky. Množství sluneční energie využité pro fotosyntézu, správná odpověď byla pod méně než 10%. Lidí řeklo, že to je poměrně, že to je velmi malý podíl. Množství sluneční energie dopadající na povrch v krajině měly možnosti, když je jasno 1 2 10 W na metr, 100 W na metr až 1000 W na metr, tak to řekli dobře, ono to je až 1000 W, my se k tomu dostaneme. A voda nevyužitá rostlinami, jak je voda využívána, tak no neví se, že voda se vypařuje, přitom je zaléváme. Čili ty znalosti o funkci vody vegetace obecně ve společnosti jsou špatné. A trvá to a je to soustavným, já bych řekl, nevzděláváním. A je to podložený pracemi, které jsou tady a není o nich pochyb. A já jsem tam dole napsal, protože venkovský člověk užíval stín stromu. Ale dneska ten člověk užívá klimatizaci auta a jde se ochladit opravdu do supermarketu. A to je to veřejné mínění potom. Já se nevytahuju, ale tak to je a to vám potvrdí lidi. To mi říkali lidi ze západu ještě před 20 lety. Čili my se podíváme na distribuci sluneční energie, na výpar a hlavně pak na ten oběh vody. Jestli dokážeme rozumět a ovlivnit krátký oběh vody. Musíme začít sluníčkem. Slunce má 6000 Kelvina, to znamená 5700 stupňů Celsia povrchová teplota a tomu odpovídá to záření, který vysílá, a to je světlo. Máme ho vlevo. Země má teplotu v Kelvinech kolem 300, čili nějakých těch třeba 18 Celsia. A tomu odpovídá zase to dlouhovlnné záření, který Země vysílá. Čili Země se nejdřív ohřeje sluníčkem a pak chladne vůči obloze. Za rok my dostaneme na metr čtvereční nějaký množství sluneční energie. V České republice je toto číslo 944, to není třeba takhle přesně, a až třeba dneska až 1200 kWh na metr. Vlevo dole vidíme po měsících, kolik dostáváme sluneční energie v sumě za měsíc. Leden, únor, až 12 zase teda zpátky prosinec. Vidíme, že zima je zimou v mírném pásmu, protože za měsíc dostaneme třeba 20-30 kWh na metr a léto je létem a vegetační sezóna může začít tehdy, když od toho března, dubna stoupá ta suma sluneční energie třeba až na 170-180 kWh na metr čtvereční, čili 5x-6x tolik, co je v zimě. A zásadní pro to, kolik my dostaneme té sluneční energie, vy na pole a nebo na nějaký, nebo prostě každý z nás, jestli nás to hřeje nebo ne, je oblačnost. Na tom obrázku napravo vidíme tu dopadající sluneční energii ve vatech na metr. To je ta svislá osa. Když je jasno, tak je to ta černá čára. Měří se na vodorovnou plochu a přichází až 1000 W. Když to nastavíte na kolmo, tak dostanete třeba 1100 W. A když se zatáhne, no tak dostaneme 10x i vícekrát méně. Měříme to zařízením, který ukážu ten obrázek vpravo nahoře. Ty dvě čidla vlevo, ty měří přicházející sluneční energie, to je ta velká žlutá šipka. To R je jako radiace a to S je sluneční nebo krátkovlná shortwave. A to, co kouká dolů, to je odražení sluneční záření. To je ta šipka, RS šipka nahoru. A ty dvě napravo, ty měří dlouhovlnné záření. Ty měří, kolik tepla odchází směrem do oblohy a to je to růžový. A to, co nám zbyde, to je to, o čem rozhodujeme my, lidi, jestli v podstatě to tu podložku ohřeje a od té podložky, která má, ať už je to dlažba, ať už je to střecha,
ať už je to jakákoliv suchá plocha, tak ona bude mít na tom sluníčku 50 stupňů třeba, vodní se ohřeje vzduch, ten stoupá vzduch. A nebo jestli to nabídneme vodě, čili rostlinám, který většinu té sluneční energie, toho zbytku, toho RM, to je to čistý záření, který to dají do té vodní páry a do fotosyntézy. Čili jestli nabídneme v podstatě tomu sluníčku život, což jsou v první řadě rostliny, a vodu, nebo jestli mu nabídneme suchý plochy. Tady máme příklady. Máme dva slunovraty, vlevo je rok 17, letní slunovraty. Vprostřed je rok 20. Jednou bylo jasno, podruhé bylo zataženo. Ta černá čára, to je teoretická hodnota, kolik by nám přišlo sluneční energie, kdyby bylo jasno. To je spočítaný z těch úhlů i korigovaný na měření. Ta červená, to je průběh příkonu slunečního záření během 24 hodin, zase ve vatech na metr čtvereční, a vidíme, když je jasno, že to jde do těch 900 watů, a vidíme, když je zataženo, že to je mnohem méně, přestože jsou to oba letní slunovraty. Ta modrá čára, to je odraz. A ta hnědá čára, to je tok tepla do atmosféry. Vidíme, když nepřijdeme o sluneční energie, že teda i ostatní složky pochopitelně jsou malé. A pak je tam zajímavost. 12.3.22 byla podobná situace jako na konci dubna roku 24. To znamená, bylo jasno a hodně to pomrzlo. U nás pomrzly borůvky, já jsem teda z toho jihu Čech, totálně ovoce, podobně jako to bylo letos 26-27 duben. Vidíme, že na to, že je jaro, ještě je před rovnodenností, krásně svítilo slunce, odraz tomu odpovídá, a pak je tam ta hnědá čára. To je ten tok tepla do atmosféry, prostě není mlha, není vlhko, čili to chladne rychle. A my z toho, co měříme, můžeme jednak měřit a jednak dopočítat, ale i změřit teplotu oblohy. Takže když se díváme na ten levej obrázek, ten odpovídá tomu slunovratu v roce 17, kdy bylo jasno. Ta zelená čára, to je povrch trávy. Ta černá, pak jsou zase radiační teploty, třeba toho čidla a tak dále. A ta modrá, pod nulou, to je teplota, říká se tomu efektivní teplota oblohy. To znamená, že ta obloha pro tu náš pocit má teplotu pod nulou. A tady je ten březen, kdy ta teplota, efektivní teplota oblohy, protože nebyla voda, byla velmi nízká, a když se na to podíváme, to zelený je radiační surface, to je povrchová teplota, máme tam povrchovou teplotu trávy, máme tam teplotu ve 2 metrech, máme tam teplotu ve 30 centimetrech. Já se tím nechci moc rozebírat, ale jde o to, že když nám zmizí ta voda z atmosféry, protože přijde suchý, vymrzlý vzduch ze severu, tak ty rostliny, a vy to víte dobře, jsou vystaveny té obloze, která je velmi chladná, a ty rostliny tím, že dostanou přes den hodně sluníčka, tak oni narašejí. A oni vlastně to narašené pletivo, to znamená, ono ještě není zralý, ono není uzavřený. Přišlo sluníčko, ono to buď to nakvete, nebo máme to nový pletivo těch listů, a ono má povrchovou teplotu vlastně nejnižší ze všeho, protože je to těleso, který vyzařuje to teplo zpátky. Já tím chci říct jenom, pojďme rozumět vodě. Pak si všimneme, že jde o to, že ta voda reguluje jak příkon slunečního záření, tak ten tok zpátky. Když si srovnáme, když si srovnáme ten 19.6., ten letní slunovrat, díváme se na druhý sloupek, tak za den přišlo 8 kWh, 8,2. Ve stejný slunovrat, ale
v době, kdy je zataženo, teda v roce, kdy bylo zataženo, přijde 8x míně, 1,2 kWh. Zatímco v tom jarním dnu toho 12. přišlo 5 kWh, protože bylo krásně jasno, ale ty rostliny vlastně ještě neměly nakvítat, protože to teplo přišlo, respektive to sluníčko přišlo brzo. A když se pak podíváme, to odražené záření, to je vždycky tak kolem 20%. Ale to dlouhovlný od země, to záleží na tom, jestli je zatažen nebo ne. Za 24 hodin se vyzáří zpátky třeba 30% toho, co přišlo. Ale když jsou ty kritické doby na jaře, jak není voda, tak se vyzáří třeba 50% toho, co přišlo za těch 24 hodin. Takže to je pohled na ty borůvky, když byly zmrzlý, ono to přišlo během 2-3 dnů. Školkaři, myslím, to je pan Němec, tamhle pod Orlickýma horama jsou největší, ty dělají ty lesní stromky, vy asi znáte. Tak ten říkal, já jsem zoufalý, nám zmrzly stromky, vypadá to, že jsme to něčím posypali, nebo že to je, my máme strašně reklamací. Tak ne, nebylo to tím, bylo to tím, že přišel ten jarní mráz. Tady je to zopakovaný. My když se podíváme do tím infračerveným teploměrem, tak ta jasná obloha má tu teplotu takovouhle, třeba je těch minus 20, a když to naměříme na ten oblak, tak to má třeba plus 14, čili vidíme, jak ta vodní pára, jak pracuje, jak tím, že stíní, tak tím, že brání chladnutí. Čili ta zásadní otázka je, jestli člověk ovlivňuje množství vodní páry ve vzduchu. A tím i oblačnost, tomu se ještě dostane. A teďkon k té vzdělanosti. My vlastně všemu, jako lidi, my si můžeme těm principům rozumět na úrovni 9. třídy. Děláme s pedagogickou fakultou, píšeme o tom různý metodiky, učebnice pro kantory. Takže my jsme si teď mohli uvědomit, že tok sluneční energie, to, co přichází, měříme ve vatech na metr čtvereční. Až 1000 watů přijde za sluního dne. Pak je zásadní věc, kterou jsme zatím nezmínili. Na vypaření jednoho litru vody je potřeba nějaká energie. To si vzpomenete, říká se tomu skupenský teplo. Je to přesně při těch 20 až 25 stupních. Se tam, není to technologická výpar při 100 stupních. Vám se to vypařuje při těch 20, 25. Je to 0,68 kWh, pracovně si budeme dělat říkat 0,7 kWh. Čili abych vypařil litr vody, musím dodat 0,7 kWh a pak ta energie sluníčka nebo z toho vařiče je v té vodní páře a uvolní se, když se ta vodní pára sráží. To, na co se zapomíná, je ten objem vodní páry. Já jsem to měl natáhnout, ale teda ukázat později. Čili otázka zní, jaký objem vodní páry získáme z jednoho litru? 1200 litrů. Vodní páry z jednoho litru vody tekutý. Kdo zavadil o chemii, tak je to Avogadrův zákon. 1 mol vody, čili 18 gramů vody, udělá 22 litrů vodní páry. Proto funguje parní stroj. To není, na tom funguje potom i ten malý oběh vody, k čemu se dostane. Ale ještě jednou, já tam mám autobaterii, když má 50 amperhodin, 12 voltů, 12 x 50 je 600 watthodin, čili ta běžná autobaterie sotva stačí na to, aby vypařila litr vody. Říkám to proto, abychom si uvědomili, jaký ohromný toky tady jdou kolem nás výparem vody, protože běžně, když ta řepka roste, a já teda musím říct, že řepku obdivuju, když roste, vy to termokamerou, když se na to díváte nebo měříte, ona vypaří 2-3 litry vody z metru a je chladná a většinou se to vrátí. K tomu se dostaneme. A s těmito třemi parametry jde pochopit vlastně, co děláme ze sluneční energií a s vodou. Ještě jednou, máme litr vody, pustíme do něj těch 0,7 kWh, máme 1200 litrů vodní páry, ta se pohybuje buď to do rána, kdy se srazí a uvolní to teplo a hlavně jde nahoru, kdy tam vynese to teplo, srazí se třeba v tom kilometru na ty mraky a spadne to dolů, čili ona vlastně vynese
ta vodní pára trošku toho tepla nahoru a to se zase vyzařuje dál. Pro ty učebnice vlastně stačí, když budeme mít ten teplý odvodněný povrch nebo střechu nebo dlažbu, svítí až těch 1000 W, dovede přijít až 8 kWh na metr za den, čtvereční, tady mám 6. Pokud se to nevypařuje, tak se to ohřeje a horkej vzduch jde nahoru. Pokud tomu nabídneme rostoucí plodiny, pokud tomu nabídneme strvalý les, rostoucí, tak jde trošičku do fotosyntézy, ale 50% z toho, co přichází, vlastně jde do toho cyklu, do toho oběhu vody. Tohle jenom proto, abychom si uvědomili, co ta rostlina je vlastně procesor, který zprostředkovává výpar vody a přitom roste. A jenom abychom si uvědomili, že to jde od kořenů nahoru a že teda je to ovládaný těmi průduchy, kterých je 100-200 na milimetr, ještě jednou, je 100-200 průduchů na milimetr čtvereční, který teda ve chvíli, kdy mají vodu a svítí sluníčko, tak se odevřou, jedna molekula oxidu uhličitýho jde dovnitř, jedna molekula kyslíku ven a stovky molekul vody se vypařujou. Všechno jde přes tu dírku, což si člověk teda těžko dovede představit a to už pak jsou jenom modely, to prostě nejde měřit, ale my jsme ve výuce oddělili tu fotosyntézu od toho výparu vody. Ten pojem toho výparu vody na polích a vůbec v přírodě se nazývá složitě evapotranspirace, protože to je výpar z povrchu, to je to evaporace a transpirace je termín pro výdej vody rostlinou přes ty průduchy, čili je to vlastně výpar vody v krajině, ta evapotranspirace, totéž. A tady je číslo, který není špatný, mně se líbí slogan, že vzdělání je to, co ve vás vyjde, když všechno zapomeneme. Jo? A ono na tom něco je, to znamená, člověk furt zapomíná, ale může se orientovat, že jo? Když se někdo něco zeptá. Takže když se vypařuje 100 mg vody za sekundu z metru čtverečního, což vám teď nic neříká, my se k tomu dostaneme, tak vlastně se spotřebovává 242. Čili ve chvíli, kdy ten výpar běží, tak podstatná část té sluneční energie jde do té vodní páry, zatímco až 100x méně jde do té sklizně, to znamená do tvorby biomasy. Že o tom mluvím, protože nejenom my máme za sebou před 15 lety měření celosezónní, kdy se podíváme na ten zjevný teplo, to je opak té evapotranspirace. Zjevný teplo je to, co měřím teploměrem, to znamená stoupající teplota, kterou pociťuji. A když jsme srovnávali mokrou louku, louku, betonový povrch, ječný pole, když rostlo, tak a dívali jsme se, kolik jde toho tepla, no tak pochopitelně to, ta betonová plocha, tam šlo do tepla třeba 400-500 W, těžko najdete velkou betonovou plochu, kde si můžete na půl roku umístit přístroje, takže ona byla menší, trošku ovládaná taky tou vlhkostí vodinu. Zatímco z toho, z té mokré louky, jde takových nejvýš 50 W toho zjevného tepla. A teď se pojáme napravo, to je důležité. Tady je výpar. Ta sytá zeleň, to je ta mokrá louka, pak je tam louka, je to na Třeboňsku, takže my tam máme vlhko. To fialový je to ječní pole a to červený, to je energie spotřebovaná na výpar na té betonové ploše, kdy tam možná někde něco spíš přišel do kejzu volinu, že tam máme nějakou hodnotu. Ale já to říkám kvůli tomu, že tam máme hodnotu až 450 W. Díváme se na pravý obrázek a na levou osu. 450 W jde do výparu a my to můžeme převést okamžitě na miligramy na metr čtvereční za sekundu, to je napravo. Čili ta evapotranspirace v tu chvíli byla skoro 200 mg na sekundu. Takže pokud byste si chtěli zapamatovat, tak není špatný pracovat s tím, když to slunce svítí na ty plodiny, že se vypařuje těch 100 mg z
metrů za sekundu, což je 0,3 litru tak za hodinu, a že to odpovídá 200-300 W. Čili to je něco. Pak máme přehled to zelený. To je sezónní bilance, to, co tady máme. To zelený je, teď se díváme na ty koláčové grafy, a to zelený je vždycky výpar. Takže vidíme, že ta mokrá louka dala do výpadu třeba 90%. Ječný pole v té vegetační sezóně 75%, ten betonový povrch přes 60% naopak do tepla. Takže tyto věci, o nich je, jsou měřitelné, není to lehký, máte prostě meteostanice v tom, v poli, a dřív se to dělalo hodně v takzvaných lizimetrech, což bylo vlastně kus, já to nepřeháním, to třeba byla taková plocha a byla na vahách. Já jsem u toho dělal třeba v Austrálii, kde se dělal ty zavlažování. Teď skočím jinam, ale tam byl výdej vody třeba 13 litrů z metru v Austrálii. 13 litrů z metru, protože to bylo zavlažované pole nebo pomeranče a okolo sucho. A tím, že byly okolo ty suchý pole, tak to prostě neuzavlažujete. Protože ten horký vzduch na těch přehřátých plochách jde nahoru a vytahuje vám tu vodu. Ten konečný efekt toho výparu lze tak snadno měřit. To znamená, že se díváme na povrchové teploty krajiny. Tohle je z roku 2008, nebyly drony, vidíte ten 12 metrů airship, čili nějakou tu vzducholoď. Tam je termokamera a teď se povedlo 14 náletů. A já ukážu ten poslední. A to je teda rovinatá kulturní krajina nedaleko Třeboně, kde máme mokrou louku, kde máme posečenou louku, kde máme posečený pole, kde máme napravo rybník, lesy a tak dále. Nezáleží na barvě, záleží na tom, jestli tam něco roste nebo ne. A jestli je tam voda. Čili to, co je napravo, to je ten olšina, les, vodní plocha, no tam má, nic nemá přes 30 stupňů. A ve chvíli, kdy to teda je asfalt nebo nějaký suchý ploch, jak je to 50 stupňů, a bohužel, když to sklidíme, tak se to ohřeje, protože tam nic neroste. A to jsou to kulatý vysečený, to kolečko tam, ta posečená louka, to je vlastně kolem studny, kolem vrtu, kde se to pravidelně seče. Čili když tam není vegetace, tak se to ohřeje. Tady je takový krásný školní příklad, že jak to jde snadno měřit. Takže jsme, to je v Klatovech, náhodou jsem na někoho čekal a byl se to povedl. Takže 877 W jde na ten chodník, díváme se vlevo a povrchová teplota 51 stupňů. Jdeme pod strom, má 80, 10 krát méně sluníčka, 80 W, teplota o 24 stupňů nižší, vysvětlit to jde jedině tím, že je výpar. Právě na Mendlovce dlouhou dobu dělal profesor Jan Čermák, který měřil ty toky v kmeni, a věřte mi, že to bylo 20 litrů za hodinu, je to dost, tak si 20 litrů vynásobím tím skupenským teplem, 20 krát 0,7 je 14, ten strom uložil do vodní páry 14 kWh za hodinu. A to se neprovělo jako teplo. A těch 14 kWh, já myslím, že to tady je, to odpovídá potom třeba 4-5 těm klimatizačním zařízením, který my si dáme místo toho stromu, když to přeženu, jenomže oni nás hřejou. Zatímco ten strom poslal tu vodní páru v podstatě tam, kde se vyrovnávají teploty. A teď se dostáváme k tomu, co je v názvu. My často slyšíme, že voda, rybník, ale i že ty rostliny mají vysoký transpirační koeficient, to znamená, že spotřebují hodně vody na to, aby vytvořili 1 kg biomasy, a že my bychom měli tou vodou šetřit. Bez vytahování. Já jsem psal do ekologická encyklopedie Elsevieru. Mě požádali, abych napsal o evapotranspiraci kapitolu. Říkám, tak málo se tím lidi zabývají, že tady někoho z Čech vyzvali, aby napsal o evapotranspiraci a jejím významu do Elsevieru encyklopedie. Čili protože se pořád říká, že ten výpar je ztráta vody. Ale
jak to říct, já celý to moje povídání je o tom, že zemědělec a hospodář vlastně ovlivňuje tu kvalitu vody, že by mu měla ta role být přiznána, ale abychom to dělali dobře, tak to musíme rozumět. Takže pokud je suchá plocha, a mělo tam být parkoviště třeba, tak se na to díváme tak, že přece ta nemůže odvodňovat, ta nemůže, ta nevypařuje, čili je nevinná. Ne. Ona se ohřeje, vzduch stoupá rychle nahoru, kdo lítá, tak to ví, několik metrů za sekundu, a vytahuje tu vodu ať už z toho lesa, nebo vám z té rostoucí plodiny, anebo u nás v těch rybníkách. Já když se o tom bavíme, jako tak na úrovni třeba ministerského uvažování, tak ze spoda by měly ty podněty, tak říkáme, dobře, tak máme 100 hektarů, 200 hektarů, dáme tam pod to 4-hektarový rybník a budeme chytat ty živiny a budeme tam dělat tu rybu a vlastně je to, zacyklíme ten okruh živin. A ty, oni už jsou mladší, dneska říkají, no do roku 15 bychom ti řekli, že ano. Ale jak byly ty sucha v roce 15-16, tak nám ubejval centimetr vody v rybníku denně. To nevysvětlíte příkonem sluníčka. To je tím právě, jak vznikají ty komíny toho horkého vzduchu nahoru a ty vlastně potom zabraňují i tomu, aby přicházel vlhký vzduch. Tohle jsem si půjčil od dopravní fakulty a tam ukazujou, jak vzniká termika, aby si do ní on vletěl tím letadlem. Takže my tady máme nějaký sucho, suchou plochu, ten vzduch máme krásný termín, se tetelí, že jo? A pak se vytvoří ten komín toho horkého vzduchu, který jde nahoru, já jsem ty šipky tam nedělal, to tam mají oni, a ten vlastně vytahuje ten vzduch z okolí a snad to tady ještě mám? Jo, a ten, ať už je na tom větroni, nebo tak se dívá, kde je ten mrak, protože on ví, že pod ním je ten stoupák. A mě ty, já teda nelítám, ale ty mý vrstevníci říkají, a člověče, my poslední dobou třeba ty mraky ani nevidíme. Ten vzduch je tak ohřátej, že se ta voda nestačí skondenzovat a spíš odejde. A to je tedy způsob, když máme ty velký suchý plochy, tak vlastně tím ztrácíme vodu a nenaměříme to. Normálně se měří srážkově odtokové poměry. Měříte srážku, měříte kolik, jaký podíl odteče a říkáte, a to ostatní by nám tady mělo zbejt plus nějaký konstanta výparu. Ale on ten výpar je větší těma velkýma stoupákama. No potom, já tohle projedu rychle. Tím, že třeba uschnou lesy tady na Dačicku, a my jsme tady dělali předtím, než přišel ten kůrovec, tak se vám ze chladných lesů stane to tak teplý, jako když sklidíte, nebo jako jsou střechy měst. A to se stalo nedaleko odsud, to víte. Pak jsme dělali pro výzkumák země BUMO, výzkumní ústav meliorat, co to je, ochrany půd. Zrovna Jan opravil, prosím. Ano, jasně, oni se teďka jenom detailo změnili před měsícem, aby zůstal název BUMO, výzkumní ústav po starému meliorací a ochrany půdy, tak to změnili, to meliorací, že už je zastaralé, tak to změnili na slovo monitoring, jo? Aha, měsíc, takže jo, děkuju, to by. No, tam jde o to, ta otázka zněla, protože vyhodnocujeme skoro zadarmo, co nás to baví, ty satelitní snímky. Co se stane, když kolik máte, 30 hektarů teď třeba, ty plochy? No tak, když jsou ty plodiny vedle sebe, nenajdete nic, jde o to, jestli ta plodina tam je nebo není. Ono už mi ten čas utíká, tak já se dostanu k tomu meritu věci, čili my jsme tam toho, ty rozdíly velký nenašli, dokud tam roste něco, tak je to v pořádku. Dvě rychlý zprávy. U nás ubývá 11 hektarů zemědělský půdy denně, že jo? To furt platí, to je strp. Půlka toho jde v podstatě do zabetonování. To znamená, to jsou ty velký haly, to jsou ty velký plochy, ať už jsou to parkoviště nebo tak. Tak jsme se takhle, mě požádali z Křeslic, Průhonic, že jim tam chtějí dělat, ještě rušit nějaký takový malý poslední louky. Takhle vypadala ta oblast, je to teda D1, jedeme do Prahy, jo? A takhle to vypadalo v roce 85, takhle to vypadá teď. Zastavěno. Tam je 430 hektarů zemědělské půdy
zastavěno tak, že to všechno odteče. A když si tam položíte to číslo, to jsou podklady, když si tam, já to dám pryč, když si tam položíte to, těch 240 W, že místo toho, aby šlo do výpadu, že jde do tepla, tak vám najednou vyjde 1 GW a to je jeden blok temelí. To znamená, že to předměstí Prahy se následkem toho, že změnilo zemědělskou půdu na ty zastavěné plochy, tak spolehlivě si tam vytváří, když svítí slunce, teplo, jako je produkce jednoho bloku temelína a celková instalovaný výkon našich elektráren je kolem 8-9. Tohle to my děláme a divíme se pak, že nejenže teploty stoupají, ale že pak neprší. Tohle jsou data CHMU. Nám roste roční úhrn doby trvání slunečního svitu. Čili sluníčko svítí víc. Takhle to vypadá, když se to měří těmi přístroji, co jsem ukazoval. Za 10 let nám stoupne příkon sluneční energie o 1, 2, 3%. To není naše specialita, to je známý z literatury už od 20 let. Říká se tomu brightening, čili rozjasňování, a je to od 80. let. Důvod je málo oblačnosti, ubývá oblačnost. A prosím vás, to platí pro Severní Ameriku, ty v oblasti zemědělské, to platí pro nás, to platí pro Afriku. Ty práce existují, jsou publikované, jsou veřejně dostupné. Takže je otázka, proč ubývá oblačnost. A protože je malý ponětí o tom, co ty rostliny dávají, tak se to hodně svádí na čistotu vzduchu. Jo? Že se jako vylepšila čistota vzduchu, ubylo aerosolů a že protože je méně mraků. Nepočítá se s tím, že my když, a na těch vašich polích je to vidět, vám prostě když ta řepka roste, když rostou obilniny, tak je to radost a ono to má do 30 stupňů. Ve chvíli, kdy se to sklidí a vyschne, tak to má 40-50 stupňů. Já neštvu proti zemědělcům, já jim ukazuju, co zemědělci by mohli udělat, jo, a měli, a jakou roli jim přisoudit. Takže když se pak sklidí ty hlavní plodiny a máme srpen, tak se úplně otočí ty předpovědi. Oni mají stejný model a říkají, a zas neštvu proti čájemu, pojďte si tomu rozumět. Říkají, za 5 dní bude pršet. A ono postupně ubejvá těch srážek. Takže nám pak letos jsme měli krásně krátký oběh vody. To znamená, odpoledne zapršelo až do toho července a pak jako když utne v tom srpnu. Přispěli jsme tím těmi velkými plochami, že ty to ještě dohřejou potom. Tady je jedinou trošku kontroverzní věc, kterou řeknu, my bychom potřebovali, aby byly zveřejněny výsledky měření toku tepla do atmosféry. Nám třeba ani tok do atmosféry stoupá. To znamená, jakmile ubývá ty oblačnosti, tak se víc otvírá obloha a potom máme nebezpečí mrazů a máme nebezpečí těch extrémů, protože my vlastně z té krajiny děláme step a poušť. Tady stalo se, že jsem byl s jihočeskými vodohospodáři jižně od Neapole, jak se máme chovat k suchu. Oni, protože už nestačí zavlažovat, tak přitom je to ta bota italská, která jde do moří, mají málo vody, tak jdou na foliovníky a my jíme rukolu jejich. To jsou obrovské plochy, kde jsou ty foliovníky a prší jim tam míň a míň, protože někdy se něco povede. Když se pojáte tady na to, tak to jsou mraky, které jsou na pobřeží, nemůžou dovnitř, protože je tam horko, protože se nevypařuje voda. A teď já nakonec řeknu to, kvůli čemu jste si mě asi pozvali, čili existuje studie, která se kouká na to, jak kde prší od pobřeží do vnitrozemí. A ukázalo se nahoře ta svislá osa, to jsou roční srážky úhrny, a ta vodorovná osa, to je vzdálenost od moře, nula, dovnitř do kontinentu. Někde prší uvnitř kontinentu, vidíme Kongo, Ob, Amazonka, Mackenzie, ale většinou ubejvá těch srážek. Tam, co jsou lesy a živá zeleň, nízké teploty,
tam to prší dovnitř kontinentů. Tam, co je sucho, tak neprší. To je stará zkušenost. To najdete v Ptolemájově, to najdete v antice, ale tady je to vysvětlení. Jak vypařuje, díváme se na pravou část obrázku. A představme si, že jsme na horách třeba. A je, a jdeme ráno a je mlha nad lesy, případně nad vašimi poli, které rostou. A ta voda, ten vzduch nad tím polem má vysokou relativní vlhkost. To znamená, už se do něj víc vody moc nevejde. On vystoupá 500 metrů, kilometr a srazí se. A přijde odpolední déšť. A tím, jak se ta vodní pára srazí v tom dosahu té vegetace, to znamená do toho kilometru nebo tak, a ona navíc se srazí proto, že zejména ty lesy mají volatilní organické látky, což jsou ty terpenoidy, ale mají to i některé plodiny. Oni si to drží jakoby háček, protože ty volatilní organické látky jsou kondenzačním jádrem. A spadne to zpátky a teď přichází to zásadní, vraťme se k tomu, že když tam ta voda skondenzuje, to znamená z té vodní páry. Když ta vodní pára skondenzuje, udělá ty kapky, tak z kubického metru vodní páry je jeden litr vody. Takže tam poklesne tlak nahoře, to je ta kondenzace, a ono to spadne dolů, ten suchý vzduch jde nad kontinent a udělá místo vlhkýmu vzduchu. A to je to, proč nad těmi zalesněnými oblasti prší, a to je to, proč se lidi snaží, aby měli trvalé vegetaci, a těch projektů je hodně, teda oni rostou. Je to třeba v Austrálii nějaký lidi, je to, a tím já skončím. Já to takhle tam. My máme spíš příklad, že to nešlo. Tadyhle Darivády Indie, takhle to vypadalo. Lidi se vystěhovávali, díváme se na levo. A v roce 9, prostě to, začali tam zemědělský hospodaři zpátky, zadrželi vodu hlavně a oni se jim začali vracet srážky. Je to tak, že to je třeba 500 hektarů, 1000 hektarů. A ono to začne fungovat, a kdybyste viděli Australany, když jde rosou, když jsem je tady měl, tak furt mi fotili mlhu, že jo, mě vždycky někam vytáhneme, aby dobře viděli. Takže já bych, dívám se na hlavního organizátora, já bych tím neskončil, že je v našich silách tu krajinu stavět tak, aby tam pořád něco rostlo, tak, aby vy byste to mohli použít, a tím, že to roste, tak to tlačí ty organické látky do půdy. Já předešlu ty další přednášce, a přitom to vlastně vytváří klima. A tu roli by měl zemědělec mít, dívám se na zástupce ministerstva, ale na to, aby ji mohl mít, tak to musíme rozumět, proto my jdeme do těch škol a my tam máme, a to bude ještě tohle, tadyhle od stačů jsme udělali učebnice, teď vydáme v Erasmu Education for Plant Literacy, to je hodně, to je asi 6 států, čili pojďme se naučit, co ty rostliny dovedou. Tím já bych skončil, děkuju vám za pozornost.